Vánoce veselé, zvolna se blíží, přítomnost dobrot v domě nás stíží. Jak se je dopřát, jak si dát mňamku a přitom nevzbudit tačku a mamku. Jak přijde advent, těžko znám míru, co je tu výtečný šunek a síru. Vydržet do Vánoc, slíbil jsem ženě a přitom potají ujdám denně. Naštěstí po ruce byla je hned. Doplním zásoby, co někdo snět. Ujídejte bez obav a užijte si Vánoce s naší štědrou nabídkou. Byla, to dobré začíná u nás.